se mu postaví náš mluvčí a bude přímo diskutovat a přímo komentovat každého vlastně diskutéra, který přijde za stop vládu a který přijde za odbory. Takže vlastně uděláme z toho diskuzní fórum skutečná demokracie versus zprofanovaný odborový předáci a iniciativy, které vlastně prokazatelně spolupracují s levicovými politickými stranami, jako je ČSSD a komunisti. Dneska už je to tak markantní, že už musí být člověk slepý, hluchý, aby to neviděl a neslyšel, aby toho vlastně nebyl účasten, jo. Já musím něco říct. Ona neexistuje pravice a levice. Existují politické strany a oni si s náma hrajou na tu pravici a levici. To je jenom hra, to máš pravdu, Tinku. To je jenom hra. Hloupá hra. Zdeňku, já si myslím, že bys tam promluvit měl. To si myslím, že oni, jestli ti to navrhli, tak bys tam měl aspoň 3 minuty. Druhá věc, já chápu, že ty strany jsou skorumpovaný, samozřejmě. Ale jako nemůžeme to v současné době stavět tak, jak to spousta lidí staví. Prostě jsou to všechno šmejdi a nic. Jdeme úplně proti všem. Tyhle lidi, kteří tak dělali, nešli k volbám. Ty jsou těch 80%, kterým to všem jedno. Já je potkávám, oni jsou chudí, nic a řeknou, my nevolíme nikoho. A to je přeci strašný rozdíl, co chtějí třeba ty komunisti a odesáci do prdele. Takže to nemůžete, Honzo, takhle to ale nemůžeme stavět. To je jedna banda, pozor. V tom je zase to český, furt se budeme rozdělovat a tohle nedělejme. Já vím, že se rozdělujeme, ten princip bude, ale jako... Ale to není pravda, komunisti a UDSáci, to je nám veleš. Ale není to pravda, Honzo. Já osobně si myslím, že by se dneska mělo znárodňovat. Komunisti pro mě jsou málo komunistický a takový keci, že jsou to, není to jedna verbež. Ani jeden komunista tady neseděl žádný správní radě, žádný dozorčí. Spravedlnost musí být spravedlivá. Pozor, nesedí tam. Ty členové komunistické strany tam nejsou. Jo, to je kvůli tomu, že jaksi úplně neměli na to, aby sem dojel. Benzín. Odesátskej zloděj. Až takhle špatně, no. To víte, no. Kde si těch pěti, to vidíte celý půl rok, jak to jde, ne? To ještě mají ty akce, poslední čtvrtek měsíci. Jo, každý poslední čtvrtek měsíci. Jediná strana v parlamentu, která kope za nějaký chudý lidi. Určitě je to v těch, normálně i na tom internetu, v těch akcích a takhle. Já jsem někdo ukázal, tak se tam i našel a já jsem pana Pilata teda až na poslední chvíli, jak jsem myslel, že tady asi vyšel někdo pohovořit. Ne, to je jeho akce, jo, jako jsme se tady sešli kvůli němu, jo, ale on dorazil až teď, no. Tady byli exekutoři, pohodě. Tady byli lidi, kteří chtěli revoluci. Za chvíli aspoň domů, stejně už je zima. Diskotéka dneska nebude. Dobře, takže jsme se konečně dostali tam, že se budeme furt hádat a budeme hlavně nadávat na někoho, ne. Musíme... Určitě netahej sem komunisty do... To vůbec! Rozlišovat se musí a já tady nebudu mezi nějakýma pravičáckýma pitomcema. Nikoho nenapadej! Ne, já nejsem pravičák, já jsem národovec! Víte co, dejme si pozor na to, aby jsme neustále se rozdělovali. Budu napadat, pokud vy tady budete někoho napadat, a ne mě. A bude to skupina, která zrovna nebude zodpovědná za největší zločiny. A ty komunisti dnešní nejsou za tyhle zlodějiny. Takže si myslím, že bychom se do nich neměli trefovat. Pokud je odboráře, já bych si představoval takový odbory. Ale není nejlepší strategie nadávat na odboráře, když jsou to aspoň něco dělají. Víte co, představoval bych si, že by měli dělat. Já tam dokonce pracuju na odboru jako ekonom. Jsem
ošílený. Představoval bych si, že by stávkovali tohle. Nedělají nic, co by měli, ale aspoň nenavrhují zločinecké reformy, které lidi okrádají. A když ta vláda s tím přijme, tak protestujou. Je to názor, no. I když jenom jednou za rok. I když jenom jednou za rok. Čili já bych se přimlouval, Zdeňku, prosím tě. Zdeňku Ponerte, jestli ještě se mnou mluvíš. Já bych se přimlouval, abys tam promluvil. A abys to nestavěl konfrontačně. Protože oni tě samozřejmě, spousta lidí na té odborech tě nenávidí. A levičáci tě nenávidí. Ale tímhle s tím jenom do toho zase naleješ oheň do ohně. A místo toho, aby jsme šli proti té vládě a využili ten potenciál těch lidí, co tady bude. Já taky nemusím ty iniciativy jako pro alt, kde u mě vykládá, jaký jsem antisemita, ale to je jedno. Tím to zase převedeme místo boje proti vládě, na to mezi sebou se budeme hádat, hele ty odboráři jako mouši. Musíme využít tu energii, Honzo. Musíme využít tu energii, i těch odborářů, i těch komoušů. Ty socani jsou hodně zkažený, ano, ale jako nemůžeme je všechny hodit do jedné pytle. Bohužel, já jsem byl dvakrát na demonstraci tady. Proti rozpadu. Já taky, ty to víš, já jsem tam byl taky, ne? Vlastně, jsme byli spolu. Jsme byli spolu na těch věcích. No, já vím, když jsem tam byl. Takže, rozlišujeme lidi dobrý a špatný. Ano, ano. Vinný a nevinný. Vinný a dobře. Jo, já se tady mám zeptat, kdo s kým souhlasí, co jsem řekl. Tak jestli kdo souhlasí. Zdenku, lidi třeba nesouhlasí se mnou. My jsme pro kolik lidí souhlasí tady s kolegou. Ale, samozřejmě nemusíte. Ale já souhlasím i nesouhlasím. Aha, nesouhlasím. Já myslím, že byste tam měl něco. Ale z mnohých věcí. Můžu ti říct. Promluvíš tam, že bys to vzal tak, že jsi pověřený náma. Získali bychom sympatizace. Protože, víš co, je velký úspěch, že bys tam něco řekl. Protože tam budou většinou prázdní keci o hovnu. Proal tam bude říkat, víš co, tam bude říkat proal. A získali bychom sympatizaci. A my musíme říct, že tady je potřeba revoluci. Ne nový volby. Revoluci. A součástí té revoluce musí být vyvlastnění těch parazitů, který si teď 23 let nakradli té majetek. Vyvlastnění. Vyvlastnění. Je to tvrdý, ale já bych byl rád, abyste to řekl těm lidem. Určitě pro tu myšlenku. A můžu to ujistit, že jsem mezi těma My máme vlastně plán takovej, že ozvučení, který tady bude na tom Václaváku, nám umožní vlastně diskutovat s těma, co tam budou přednášet a co tam budou mluvit. To znamená... Tam nebude boj, to bude myšlenková diskuze, to není boj. Ale jako já tady mám stejný prostor jako oni, to není, že já jim budu krafat, to můžu říct zrovnou, že oni tady budou krafat mě, to není, jako tady je to, tady je to o tom, že já si nestoupnu někam pro 3 minuty, abych je tady nechal 2 hodiny a oni pak odvedou lidi pryč. Oni ty lidi odvedou pryč, ty všechny lidi. Ale my budeme mluvit, my s nima budeme diskutovat celý 2 hodiny, které oni tady budou. Když tam Ilona Švihlíková bude mít svůj projev okamžitě po zavření pusy, ukončení toho jejího projevu, okamžitě na to bude diskuze od nás. To znamená proti. Ale jako já se jich nebudu ptát, jestli s tím souhlasí. Kdo je nebude poslouchat? My tady budeme mít stejnou aparaturu jako oni. No jistě, no tak jako my to tady máme u muzea na celý den. Na 3 dny, my to máme u muzea, u samého vrcholu, na Václavského náměstí, celý den, od 10 hodin ráno do 10 hodin do večera. My tady máme prostor celý den. Můžu. Ne, no tak jako my to máme zamluvený Václavský náměstí, u muzea, oni mají zamluvené Václavské náměstí, u svatého Václava, my jsme vej.
Já se musím hlídat dopředu kameru, aby ho měl v záběru. V tomto případě bych souhlasil. Je to rozumné? Ještě? Je mi rozumět? Přátelé. Je o tom, že oni ani neřekli, kam by mě... Protože chci ty naše snahy od 15. března, aby to dopadlo, je mi slyšet. Je to slyšet, dobře. Baterka byla nabitá, než jsme byli z baráku. Vyřizuje se přes určitou... Přátelé, jestli trošku pozornosti. Jakoby nárazník mezi mnou a jim. Jestli by to šlo v tomto případě, co řekl Zdeněk, souhlasím. Protože oni o tobě šířejí samozřejmě. Další věc je potřeba, aby dezinformace vzali za své. Znovu opakuju, všichni funka! Můžu se na něco zeptat? Ano, zeptej se. Řekni tady teďka lidem, jak to bylo s tím Nijem, kdo to podepsal? A jestli jsi to podepsal ty za Národní listy? Já za Národní listy s velkými výhradami a zdvíhajícím se žaludkem. Nijo! Já jsem jim řekla, že se mi z nich chce blít a nepodepsala jsem to. Já musel... Já mám vrozenou hrdost. Zájmu toho, aby byli tam... Ale byli tam lidi, kteří už s náma. Kápej, dneska už jsou tam lidi, kteří jdou s náma. To je ta tragédie právě. Takže se snažili to stremout na sebe. Tak, já vám to vysvětlím. Výzva z NIO. Já jsem jim jasně řekl, že to nemá význam, že už si to tam dává kdekdo, různé výzvy, od jisté větky až já nevím po koho. Tak já ti něco povím, No. Víš, no to je Vyšehradská výzva? No. To jsou sociální Vyšehradská výzva. Ale nevíš, no. Dobrý. A ty nevíš, no. Hlejte se, Mio, ať jednička nebo dvojka. Možná tam z ulice, to je Šináko. Je Plzenec, šitý horkou jehlou. Vede jí Deu a pan Skrach, bohužel, musel. Podepsal jsem jenom výzvu k odstoupení vlády. No já ano, výzvu. Konference jsem sice podepsal s výhradami. Ty podepsal muzikanta z ulice a ten Šináko, ten Kauner Šináko to je. Jste schovává za muzikanta z ulice. A to zaregistrujeme. A to je. A Vyšehradská výzva jsou socani. Podívejte. Suvěťáci. Ženy z panovy vůbec neexistují. Evi, poslouchejte. My jako bychom měli... Odmítl jsem. Evi, poslouchej. Seš srdcevka jako my všichni. Odmítli jsme se zúčastnit dalších konferencí NIO 1, NIO 2 naprosto rezolutně. Bylo to zveřejněné v Národních listech, že odmítá. Ať se přidej k nám. Ať se přidej k nám, ano. Ne my k ním. Ale tady tvoříme dějiny tohohle národa. A ne oni. Že jsou to, jak se říká, trojské koně. Už dneska víme. A ty jsi jim to podepsal, toho trojského. Dobře, jenže já neodpovídám jenom za sebe, za 1087 lidí. A 200 tisíc čtenářů. Občany nezajímá půdky, Evi. Občany zajímá, co zítra bude. To není pravda, jednota je zajímá. Dobře, taky pojďme budovat, ano? Prosím tě, přestaň tady křičet chvíli. Ale do prčice už to mám dost, těch vašich keců blbý. Nerozčilujte se, přátelé, klid. Akorát jenom rozbíjíte a nic jiného. To je dobrý, já budu mluvit bez toho. 17. listopadu se tady vracíme zpátky do roku 89. Se vším, co jsme se za 23 let naučili, poznali, co jsme objevili a tak dále. Berte to tak, že vlastně v momentě, kdy se občan
zažaloval ústavu, jako zažaloval ústavnímu soudu, zažaloval a podal stížnost na neplatnost voleb. To tady za 23 let nebylo. Vždycky podávala nějaká politická strana stížnost, že jim tamhle někde špatně spočítali lístky, ale že bylo zabráněno občanu zvolit si svého zástupce, svého, ne toho, který je na kandidátkách politických stran, ale svého, tak to je ta podstata, to se tady ještě nestalo. To je jedno, jak rozhodnou. My to tady budeme řešit, protože my ty doklady máme. My máme písemně od ústavního soudu, že jsme zažalovali volby pro neplatnost, protože občanovi bylo zabráněno zvolit si své vlastní zástupce dle listiny lidských práv a základních práv a svobod odstavec 21. Ne, protože kdybych šel k ním na tribunu, tak to je jako jsem, jako on, jsem stejný jako oni. Já jako nebudu na tribuně, nebudu když nebudeme jednotní, budu nás mlátit. To oni jedí u mě, prostřednictvím těch bojůvek. To je bych, já, jako to bych nemohl bych reagovat. Buďme jednotní, přátelé. Máš hodně lidí, co smýšlej jako ty. Ne, v jednotě je síla, ale všichni kumpám. Já nevím, co Na komunální úrovni, tak teď je to dobře. Komunisti se socanama i s ODS. Já to je všichni kumpám. Spojujou se. Vlastní nemají cenu. Ve vládě to je jenom. Když budeme hodně akční, tak myslím, že se nám to všem povede. No, hlavně 17. Nesmíme se dát. Nebát se nekrást. Ale jim to tady trošku taky už říkám se. Jo, tak se přesunou. Že? Nebát se nekrást, jako my budeme mít tři mikrofony k dispozici, které budou volný. Řekni něco, babče. Vlastně tady budou mít pódium, tady člověk, tady můžu stát a mluvit do mikrofonu a budete mluvit celýho Václaváku proti ním. To jako, víte, kolik má být na celém světě lidí, jsem se nedávno dověděla. Ale jako, ne. 3 miliardy a půl, jo. Ale dávno předtím, kádrová rezerva, kádrová rezerva KSČM, mají být dva Číňani. Já nevím, kolik Rusů, to už jsem zapomněla, Američani. V tomhle národě už x desetiletí je páchána ekonomická a politická genocida. Je to v Národních listech, je to 28. října, je to můj příspěvek. Přečtěte si to a uvidíte. No, jsem s Milošem. Miloš neměl týden práci, nezavadil, o týden nezavadil do práci a vlastně nemáme co napumpovat do toho koně, no tak zůstal doma s rodinou. Přátelé, nechceš si někdo promluvit, já už je to nějak. Tu tisícovku a já taky. Já už posledně. Takže vlastně nějak žije, ale tady je už. Řekli jsme, že teda jako my jsme to předevčírem na Facebook, nebo předevčírem na Facebook, že teda jako nemůžeme se z finančních důvodů, protože na kontě nejsou peníze. Necháme se odradit. Je nechceme brát, aby bylo zdravotnictví. Totiž není skutečně pravda, že není obor, který by nebyl zasažen. Asi zálohu i na to, že si člověk půjčuje. Jsou ohrožení studenti, děti. Očkovacíma látkama, ve kterých jsou fenoform aldehydy. Dovedete si představit, co je to za svinstvo. Je otrvávaná voda, základ života. A vzduch? A vzduch. Co ty dýcháme? Imerze. Oni nás vraždějí, stresují. Likvidují nás. A my jako ovce je budeme v tom podporovat? Ne! Takže jako život sám jsme a budoucnost našich dětí patří nám, protože tuto zem už vlastníme 1500 let. Přátelé,
budeme psát a mluvit pravdu. A nic než pravdu. To vám neslibuju, ale zaručuju za Národní listy. Ono víceméně domluvit, já bych řekl, čím jakoby, chce někdo mluvit? Čím jako míní lidi, neví, chceš mluvit? Detaily nebo určitý, tak je, to, mluvit? Tak, je to, tak je to lepší, no jistě, že to platí. Nezlo. 17. v 10 hodin budeme u muzea, no. Tak zlo, no. No jistě. Ženský zloby, no. Jakoby tam budeme celou dobu a nezapomínejme naše ženy, budeme to dělat tak, že vlastně, když oni budou mluvit, my budeme poslouchat a budeme tady a budeme to komentovat. Ale o čem mluvím? Nebudou. A vy už... Spolu do nás chemické léky. Máme 17, 18, 19 nahlášení všechny ceny. Jak tady existují cesty, tak všechny tři dny i tady. Ke zdravé lidi. Poslední dny můžeme být 18 a 19, můžeme být tady u sochy svatýho Václava, protože to máme, máme to zamluvený vlastně na obou místech. No. Oni to mají, jako program mají nějak od jedné hodiny. No, já jsem to zase mafiální zabludy. Oni tak tady, já už jsem utahanej, vážení, nechceš někdo chcít. A totiž, co všechno se chystá, tak je to, je to na Národní třídě, je ne základná. No jo, no, tak tady se diskutuje, takže já končím. Na staroměstský čtvrtek? Lidi tomu nevěří. Dobrý, ahoj, příští čtvrtek. No, teď si to vytrh. Já schválně. Na staroměstském náměstí. No nebuďme spustí, buďme jednotní. Nerozhádávejte se, to není na staroměstském, náměstí, na staroměstí je iniciativa za demisi vlády, to je Vachtl. Tady je pro Alt, stop vládě. A seš tady na mým place, ty vole, tak drž hubu. Počkej, to není pravda, kurva. To je, já tady, tady jsem si nepřišel. Jsem si nepřišel, my jsme tě se museli dotáhnout a jsme si ty všichni rovni zde. Takže žádný napadání. Žádný napadání. Už to jenom zkusit. Skáčeš do řeči. Skáčeš do řeči. Skáčeš do řeči. Šuráží to není toho. Frázec ne, to ne. To není hezký. Nenechte se uhranout. Když tady řve do mikrofonu a já tady říkám lidem normálně, co kde je, proč to se zvává mikrofonem? Ale to není ničí pár. Ty, já jsem tě obcinec. A vlastně na tom staromáku je teda iniciativa za demisi vlády. Tady je pro AL se skupinou sympatizantů ČSSD a komunistů. To je celý spektrum stop vládě. Tam jsou ve stop vládě jsou veškeré iniciativy, které jsou napojené na ČSSD, KSČ a odboráři. Jo. A vlastně v jednu hodinu tady má začít program. A ten program vlastně má končit úderem zhruba půl třetí až třetí hodiny. To je sknutím, jdeme, protože ještě se tady objeví SAPS, nebo jak se jim říká, oni mají nějakou zkratku, nevím, co to je, jako taky asi to bude nějaká SAPS, no. A oni na ty zkratky si potrpějí a ty to chtějí utrhnout tak, že půjdou tady odsud vlastně jakoby na Národní třídu, kde údajně mají dělat jako nějaký divadlo, že budou klauze házet do nějaký a dělat takovýhle jakoby věci. No a to je právě to, že my budeme vlastně tady a v momentě, kdy my bychom tu aparaturu zhasli a vypli, tak oni tady ve dvě hodiny zavelej, pojďte a půjde to celý, a půjde to jakoby dolů. Oni by se ty lidi odtahli a půjde to jakoby dolů. Jestli byste tam tři minuty, že byste pak přesně to věře. No co tam je? Oni by mi řekli, že jsou třeba 10. nebo 11. nebo poslední, ale já bych celou tu dobu měl vyplou aparaturu. Tak to ne, já jsem dala, že byste tam tři minuty. Ne.
pro nás bude lepší, když my budeme mít mikrofon tady u lidí a budeme mluvit do mikrofonu proti, nebo diskutovat s nima. Oni to vás zase na svou stranu, na to nechce. Nebo oni neřeknou, že to bude bolševit, to potřebujeme. Ne, to jsou bolševice, bývalí, co udělali převrat, kudy jedny. 17. To je pátek, že jo? To je sobota. Sobota, vlastně to sobota, neděle, pondělí. To je politické strany. To jsou všechno alternativy politické strany. Já se mezi nima pohybuju od roku 2008 už veřejně. Veřejně od roku 2008 o tom mluvím. To znamená 8.8.2008, kdy jsem vlastně zakládal 8. odboj, symbol nekonečného boje, to znamená ukončení toho nekonečného boje občan, člověk versus vyčůránkové, když to říct, jak to říct lidově, jo? Protože to nejsou chytrý lidi. Ne, to jsou chytrý člověk pomůže slabšímu. To jsou vychytralí. To je úplně něco jiného. Chytrý člověk ví a chytrý člověk pomůže druhýmu a tak dále, protože ví, že se mu to vrátí zpátky. To je chytrý člověk, moudrý. Ne vychytralej, který dneska sedí v bankách, který dneska za naše peníze sedí na úřadech a celou pracovní dobu vymýšlej, jak z vás dostat korunu za cokoliv. Za cokoliv, jak z vás ještě další korunu. Takovou připomínku, já třeba kdybych vás ten spolek nepoznala, jo, jako. A nějak mě to prostě chytlo, jako. Kdybych vás nepoznala, tak taky škoda. Na demonstraci toho pro autu. A nebudu tam proto, že chci tu korupci, nebo že chci, aby pokračovali tyhle lidi, ale budu myslet, že se to nějak změní. Takže právě, že v těch iniciativách je spousta takových lidí, jako jsem třeba já, který by ještě právě k nám mohli přijít. Takže by potřebuje tuhle tu pravdu, že tam je spousta lidí, kteří to neví a jsou tam jenom proto, že neznají tenhle ty spolek. A to jim nejsem schopen říct za 3 minuty. Potřeba získat, protože tam je spousta lidí, kteří by na to mohli zjistit. Otevřít oči toho 17, že by to tak přešli s námi na tom muzeu, jo? To znamená, jako my na to budeme, my jako opravdu... Věřte mi, že proto děláme hodně, aby to taky zůstalo trošičku, aby to utajený taky trošičku. No tak jako já mám za to, že policajti vědí o tom, že na každý tý manifestaci, kterou děláme, nebo o ty... Že jsme absolutně proti násilí. My nejdeme bojovat. My jim jdeme vlastně, jak se říká, vrazit klín do hlavy, aby se jim ta hlava otevřela. My začali přemýšlet o tom, že nepotřebujete, že zemědělec nepotřebuje zprostředkovatele prodej jeho obilovin, aby je prodal zprostředkovateli a ten je potom s rabatem semlil a prodal v mouku a tak dále. Nepotřebujeme tyhle ty darmo, když to řeknu, darmožrouty, protože to je včetně politický strany, která si vlastně my dneska žijeme pod diktaturou politických stran, ale všech, když se teďka mluvilo o tom, že nás tady omezujou a diskriminují komunisti, dneska jsou to všechny politické strany napříč, to je, oni si všichni si tam sedí a všichni si tam žijou. Ale ono je to taky na tom západě, že jo? Tam už to mají dokonalosti, protože tam už mají pouze 2 strany, které jdou proti sobě. A každý to období vyhrává pouze ta jedna. Co jedna udělá to první období, to druhá ruší. To, co dělá a šíří skutečná demokracie, to je poprvé na světě. Ještě to nikde. Je tady někdo jiný ze skutečně demokracie. Nikde to tady ještě nebylo. Bez politických stran. No tak jsem jeden z těch, který to šířej, ale... Tady někdo jiný ze skutečné demokracie, aby jsme si to ujasnili. Sympatizanti a člen týmu. Tak dva. A vlastně na základě... To nemohli... Můžu, nemám mikrofon. Já bych se přimlouval, přátelé, zahoďme nějaký ideologie.
Já nechci brát Zdeňkovi představu, možná je to dobrý ta skutečná, ale zahoďme ideologie. Tady je skutečně o to, že se tady v tomhle státě krade, že se dělají zločiny a my z titulu, že jsme občani, můžeme s kým něco dělat. Jakmile se začneme rozdělovat, to je komunista, to je skutečná demokracie, to je třetí vůbec. To musíme rozlišovat, komouši zradili, ta komouši nesměj vládnout. Bejvalý komouši nesměj vládnout. Nejsme schopni mluvit bez těch ideologických keců a nesmyslů. Jako strana, že jo? No, jako vůbec ne, jestliže se zprojeme. Komunisti jsou ve všech stranách. No tak nemůžu vám. Ale to jsou ty nejhorší. To jsou ty nejhorší. Ty, co tam zběli, to jsou aspoň trošku slušní, který je kradou. Který se vzali v té straně. Kradou. Ten pohled. Asi ne tolik jako ODS. Prosím tě, ale já nebudu řešit, že s tím kradem míň. Já nechci. Já mám podle listiny základních práv a svobod, která je nadřazená všem zákonům, je napsáno, že občan má právo se podílet na věci veřejných přímo nebo volbou svých zástupců. Tam není tam není napsáno zástupců politických stran, kandidátů politických stran. Tam je napsáno, že občan má právo si zvolit svého zástupce. A ty volby proběhly v rozporu s článkem 21 Listiny základních práv a svobod. Za 40 let, kromě toho pána, který kandidoval na prezidenta před rokem 89, nespomenu si na jméno, umlátili ho policajti a na nějaký manifest. Tak, ten kandidoval na, ten kandidoval, aniž by nebyl kandidátem a využil vlastně toho, co já jsem neznal, využil toho, že má právo. V té ústavě to bylo a v té základní listině práv a svobod to bylo zaevidovaný už tenkrát a on toho tenkrát využil. A ten systém ho umlátil, zabili ho, aby se to nedostalo ven. Dneska jsou podaný dvě stížnosti k ústavnímu soudu, podali to dva občané. Už to je vlastně, že to není jeden vonka, ale už jsou to dva občané, kteří zažalovali Královohradecký kraj za neplatnost voleb, Pardubický kraj a napadly se volby u ústavního soudu en bloc. To znamená, nebylo umožněno občanovi dle článku 21 zvolit si své zástupce. To jste vy a Miloš? Nejsem to já, protože já jsem nebyl ve volebním okrsku. Aha. Já jsem nemohl volit, protože Miloš je jeden z nich. No. Jinak je to v 5 kopiích, už jsme to rozeslali, aby to mělo dalších 5 lidí, aby to nebylo jenom u Miloše, aby se ten list nestratil, ten doklad nestratil, protože to se všechno tady dalo a dá se to udělat a tak dále. Takže zkrátka, když zemře 12 lidí, tak neexistuje důkaz, že to bylo podáno. Asi tak, jo. A to je, nevím, no, myslím si, že to je dost jako... To je taková lehká, dneska je to taková nehoda, autonehoda, takový autobus. By to muselo být 12 autobusů. Ne, děkuji, já mám úplně sucho v krku. Já ti to napíšu, kde to bude. Takže vlastně o tomhle s tom všem se bude vlastně toho 17. Aby vlastně 17. se bude o tomhle tom všem mluvit, že se vracíme zpátky do roku 89 a na rozdíl od toho roku 89 je zapotřebí mít ideu. Mít tu ideu, protože jenom svoboda nestačí, demokracie a jenom svoboda, to jsou prázdné slova, když je nemůžete vlastně uskutečnit a vědět, jak je uskutečnit. Jako my jsme, jako když první kroky demokracie nebo první známky demokracie se objevovaly v roce 600 před naším letopočtem a poslední ty kroky té demokracie je vlastně vláda politických stran, která je ovládaná oligarchií. Tak to je vrchol. To je zkrátka od minus 600 do roku 2012, to je
vrchol demokracie, to celý je demokracie. Tam všude jsou známky. My jsme si z toho jenom takhle vyzobali to nejlepší. Někdo říká, že jsme komunisti, protože jsme podobný názorů, který mají komunisti. Někdo říká, že skutečná demokracie je taková nebo maková. Ne, skutečná demokracie je demokracie, která... Můžu něco říct? Skutečná. Já teď není rovnoprávnost. Jako víte co, jestli můžu něco říct. My potřebujeme spravedlnost. Spravedlnost. Před rokem 89 Zdeněk nemá pravdu, že tady nebyla nějaká idea. Lidi si myslí, že demokracie stačí. Všichni jsme byli poblázněni ze slova demokracie. Pak nám dali volby, my jsme byli šťastní. Pamatujete 90. rok, jak jsme šli volit? To je paráda. Nakonec se ukázalo, že to je sračka, že když ten volič je debil, jako jsme byli my všichni tady voliči, debilové, ta většina lidí. Nejsme debilové, že jsme jim věřili. Koho volili voliči? Občanský fórum, to byla banda grázlů, pak ODS, další banda. Jaký tady nebyli lidi, kteří známe, byli... Ano, my jsme nevěděli, ale jak to, že ne, teď na těch stranách byli lidi, kteří ti nějak představili. Děkuji. Čili... Děkuji. Úplně jinak než my. Dobře, to je možný. To je možný, že jsi někde mimo celek. Či chci jenom říct, teď tady někdo vykřikuje nějaký pojem skutečná demokracie, já nevím, co to je. Důležitá je spravedlnost, přátelé. A právo. Právo, spravedlnost. Když řeknete, že každý si může dělat, co chce, to je taková hovadina. To je výborný. Záleží na kvalitě člověka. Když je někdo pitomec, tak si bude dělat, co chce a bude to katastrofa. Nevěřte na takový nějaký izmy. My potřebujeme konkrétní věci. Tohle. Mí člověk, který nám říká jasnou věc, já chci tohle. Skutečná demokracie, já nevím, co to je. Nevím, jestli to existuje. Nevím, jestli to je. Pro mě monarchie možná je ještě lepší, než nějaká skutečná demokracie. Monarchie je vláda. Mě to vůbec nezajímá, ty tvý bláboli. Problém je v tom, že vy a my všichni myslíme ideologicky. A podle těch ideologů, podle scestných myšlenek, svět se neřídí podle ideí. Ano, teď někdo říká, ano, ze Zdendou si dejte skutečnou demokracii. Píchněte si skutečnou demokracii. Nevěřte na nesmysly a neidealizujte. Mě nezajímají tvý ideologický smyšlenky a bláboli. Jaký máš ty? Sedíš s odborářema, ty vole, sedíš s odborářema, tamhle kancelář. Sedíš s odborářema, kancelář, on je ekonom jej. Já jsem ekonom, jejich ekonom. On je učí ekonomiku, on pro ně pracuje. A teď mi tady budeš říkat. Já jsem zločinec podle tebe, jasně. Já jsem zločinec, pracuji na odbore. Pracuješ na odbore, proč to neřekneš Zavadilovi, že je to blbec. Proč to říkáš mně, že já jsem blbec. Já jsem mu říkal, že má navrhnout. Že má navrhnout, aby poslanci neměli pát, jsem mu říkal. Poslal mě s tím do hlizdu. Nemám právo mu nic navrhovat, já jsem jeho výkonný orgán. A sem máš právo přijít a říkat o mně, že já mám blbý izmy v hlavě. Já ti říkám, že ten tvůj izmus. Jo, to není žádný izmus. To není žádný izmus, to jsou komunismus, socialismus, já nic takového izmus nemám. Nemám. Vy nám sem dáváte týden delší. Podívej se na stránky. Skutečné demokracie a podívej se, jaký jsou tam požadavky a principy, na kterých je postavena. Jestli máš nějakou morálku, tak jdi moralizovat tyhle lidi, kterýma se moralizuješ mě ty tvoje moralizace. Ale ty moralizuješ mě, ty vole, sedíš s těma morálníma člověkama v baráku, chodíš s nima na obědy, ty vole. Děláš jim to chránku, ty vole. Já jim dělám ochrany. A neděláš těm odborářům. Neděláš těm odborářům. Jasně, jsem zločinec, protože pracuji na odborech tady podle pana Ponerta. Já jsem mafia. Odboráři, co jiná mafia odboráři.
Podle pana Ponerta jsou zločinci všichni komunisti. Podle pana Ponerta odborářů za 23 let docílili pouze jednoho. Devastaci občanského zákoníku a devastaci zákoníku práce. A já s tebou naprosto souhlasím. To vidíš to? Tak to je ta skutečná demokracie, která to má narovnávat. Ale já s tím kurva nemůžu nic dělat. No tak já s tím jo, ale tím, že mi tady budeš... Ty s tím taky ne. Ne. Tím to uskutečnou demokracii. To uděláme. Ty teda vůbec, ty. Já bych to ani nechtěl, teď když jsi se projevil, prosím. Ty to vidět, no to, ne. Máš tu červenou. Jo, červenou tady, ale ty ti sedí. Nevadí, jedem. Já ho znám. Je to s tím auta, ten na poslední. Děláme se s tou, já to. Išo, vem si prosím tě diktu, tak. Já jsem napsala. Já měl škýtky. Já měl škýtky, vlastně dvě hodiny. To bude škýta celý den. Na tebe nadávat, jeli tam něco hůkat a nesí co si. No my jsme tam byli asi tři za tebe, protože chtěli, aby jsme tam nebyli za tebe. Že ať se za okupa Jariam, ne, já budu za tohleto, protože s tím souhlasím a takhle to může fungovat, tyhle ty myšlenky a o toho. No a byl to je ten Karel Hnízdo, ten byl hrozný, úplně proti tobě. Karel Hnízdo byl člověk, který ten tam tu šarmava úplně jí Karel Hnízdo naboural proti tobě. Byl člověk, který přišel sem na Václavák, když jsme tady pobavovali celý ten Václavák, tak přišel. Jestli mu dám nějaký jakoby právo si nás točit a že to potom bude rozesílat na Facebook, na internetové stránky a tak dále, že má nějaký software, který není, že by spamoval, jo, jako že to jsou ty nevyzvednutý e-maily, ale že to má nějaký ten rozesílač a že to umí rozeslat. Já jsem mu řekl, dobře, toč to a tak dále. Tady mi skákal, když to řeknu slušně, půl dne mi tady skákal šipky a pak jsme jeli na hrad, na hradě jsme napsali na, před to biskupství, přes arcibiskupství jsme tam napsali na zem, že vlastně Bůh nežádal majetku, vy ano. Jo, a že církevní restituce je vlastně novodobý tunel. Jo, a on to všechno točil a tak dále. A Pepa z Depa 4. dvoj, ten už tady není, zaplať pánbu. A tak ten vlastně ho utrh, jakoby od nás, jakoby, nebo ode mě a tak dále, okamžitě si ho vzal jako do 4. odboje, okamžitě ho všude vozí a tak dále a až plhá vlastně po tadyhle polide, který mu dělali servis, tak se Pepa z Depa, až do předsednictví NIO, kde vlastně je nějakým předsedou v uvozovkách NIA, a tak dále, a tak dále. To Saní, Soňa Cifáry a tak. Jo, no. Soňa Cifáry. Zdenek ho dneska, teda Zdenek, ten Zepa ho nazval, že křive jak fangla. Jako to ten Karel. Takže, aha. Karel jako, jo. Tak to se... Máš to v mailu, my jsme měli na to jak blbci, že Petr, nebo vlastně ne, to poslal jenom nám. Takže vlastně my jsme, my jsme vlastně během posledního měsíce přerušili kontakty s NIO, ať s prvním, nejdřív to bylo s prvním, účastnili jsme se toho druhého, pak jsem přerušil jako za skutečnou demokracii, jsem přerušil vlastně styky s druhým NIO, protože mezi tím si to zaregistroval Eda Seibert s Rudou, myslím, a ještě asi s jedním. S Rudou, myslím. S Rudou Dvořákem a s Webrem to zaregistrovali na ministerstvu vnitra, to znamená, je to registrovaný, už to není, NIO už není nezávislý, jakoby ve formě toho, že si uděláme tady kroužek a každý tady promluvíme, co chceme, protože ten kroužek na zemi, ten prostor, kde se nikdo nebude zabíjet,
tak ten prostor vlastně už NIO nesplňuje. Už je to zaregistrovaný a notabene Eda Seibert se vlastně vybarvil v poslední chvíli jako kandidát pravýho bloku. Pak ještě další, takže... Tak chce prý být prezidentem, jo? To, on už si tu formu, on už si šije kvádro na to prezidentství. Takže jsem zjistil, že skutečná demokracie jim... No jo, skutečná demokracie jim pomohla vlastně, jakoby značka SKDE jim pomohla k tomu, že oni se dostali, jo, Eda Seibert první, kdo tam přišel jako za SKDE v uvozovkách, jo, na ty první srazy do toho NIO a tak dále, takže využili vlastně jenom tohodle z toho a my jsme je teďko, a my jsme je nechali v tom prvním patře, ať tam jsou, potrhli jsme si ten žebřík, sundali jsme si ten žebřík, po kterým vylezli nahoru a nechali jsme je v tom baráku, ať se tam stojí. Oni nevědí, kde je schodiště. Oni neznají to schodiště, který propojí první jako přízemí, první patro, druhý, třetí, čtvrtý. Oni pouze se dostali do mezaninu a teď čekají a nebudou vědět, protože neznají. No, to je Soňa Cifáry taky, to je to samý. No jo, no. Ona vlastně ano, ona se tam no. Ani nemá tu, jakoby, když bych to řekl, ani nemá takovou tu normálnost toho říct, hele Zdenku, jako nezlob se, já jdu sem a budu tady, nebo tohleto, jo, a tak dále. Ona chvilku se podepisovala pod SKD a pak se začala podepisovat pod NVO. No to oni tam řekli, ale to takže jako když nemůžu tady, tak to je špatný, to je jenom u koryta bolí. To bych chtěla být zase jenom u koryta, že jo? Ten Karel. Mě jenom překvapilo, že ten pán, jak jsem se od vás náhodou dověděla, že teda je odborář, tak ten tady ještě nejste přišel vyzývat klacky. Klacka na násilí, to přece je blbost, která vás pošlo na to, aby tady přišli jak síly, jo? Přesně tak, neexistuje to, neexistuje a nesmí se to stát naopak. Já budu ještě žádat policii, protože my máme nahlášený pochod, bude se ptát, jestli Rusové v 68. spletli tu budovu. Oni stříleli do jedné budovy a chtěli střílet do druhé budovy. A já mám pocit, že s těma lidma bych si s nimi nerozuměl, takže budu rád, když je neuvidím. Když tu skutečnou demokracii s nima nebudu budovat. Nehledě na to, že my už na to jdeme ještě dál, no. Protože jako jenom tam jakoby jenom přijít k České televizi a jenom tam jakoby mluvit, to je dobrá věc, ale my jim přineseme nějaký listiny, aby někoho poslali z té televize, aby si od nás ty listiny převzal. A to samý uděláme i u Českého rozhlasu, že budeme žádat, aby někdo z Českého rozhlasu vyšel a převzal si od nás listiny, který jim dáváme. Tak bude tam 17 požadavků skutečné demokracie, bude myšlenek, která bude tam. Tak, bude tam, že jsme podali prezidentovi parlamentu otevřený dopis, to tam bude, aby zveřejnili, a bude tam, že byla podána
ústavní stížnost a žaloba na neplatnost voleb ve dvou regionech a k ústavnímu soudu zrušení voleb jako en bloc. Takže těchto z těch asi pět dokumentů jim tam dáme, aby o tom informovali veřejnost, aby o tom vlastně spravili veřejnost, že tenhle ten článek 21 listiny základních práv a svobod, aby to tam řekli a tak dále. To znamená, my je vyzveme k tomu, vlastně tím, že tam dojdeme, aby toto odvysílali a aby zveřejnili ty listiny, že opravdu jsou a že byly a že existují. Protože tím se vlastně bude chránit život i těch lidí, Ale on je taky si odborně znechucený, co se tam děje. Víte co, jako já to řeknu takhle, dneska, ty jsi mladý kluk, ale víš, kdo je třeba u tebe ve škole, na gymnáziu, kdo tam je ten VIP, ten in, co má tatínka z bohatlíka, který udělal nějaký tunel nebo někde získal prachy a tak dále. Tak děti těch rodičů tady byly i za komunistů. Tatínek byl komunista, pahlavář, sekretariát, nebo byl generální ředitel tohodle podniku nebo jiného podniku a jejich děti byly ve školách. Ty děti vystudovali stejně, jako jsem já se vyučil a tak dále. A v tom 89. se stalo to, že ty rodiče opustili ty místa a přenechali je svým dětem. Tak to je. Takže jestli bych to měl říkat tady na kameru, ale klidně to řeknu na tu kameru. Znám osobně Ladislava Adamce mladšího, syna pana Adamce, ano, a pan Adamec mladší se po revoluci náhodou stal generálním ředitelem a předsedou představenstva holdingu, který už v té době měl základní jmění 1 000 000 korun. Vím přesně kterýho. Je tam dodnes. A za mnou chodí lidi, kteří mi řeknou: dobrý den, pane Poner, já jsem bývalá účetní firmy, která změla sídlo a podnik na Smíchově. A my jsme tam vlastně kupovali jakoby součástky za 3 800, pak jsme je smontovali do sebe a prodávali jsme to za 1 500 firmě, která vlastně dneska točí tím kolem. A já mám doma určité doklady, jak se takhle tuneloval státní podnik. Takže oni ty lidi za tu dobu si ty dokumenty doma schovali, některý je mají a čekají na to, až to tady opravdu se zlomí, ale zlomení není to, že se tady spojíme vlastně se stop vládou a že se tady spojíme s těmi, kteří vlastně sami sebe volili. K volbám došlo 35% obyvatel, 65% obyvatel zůstalo doma a nešlo volit. Nechtěli se toho hnusu účastnit, jako každý říká. A ty lidi, který dneska, jako já je mám přečtený, na Facebooku já trávím, když čekám na Lito, než mi přijde člověk, tak já sedím v autě 4 hodiny a 4 hodiny vlastně mám před sebou ten notebook a v tom notebooku jsem na tom Facebooku, takže a když přijdou lidi, tak to vypnu, složím a naložím, ale to je občas. Takže všechny ty iniciativy, které si vzpomenete a které vám napadnou v hlavě, všechny pracovali pro to, aby zvedli volební účast. Protože jejich představitelé seděli politických stranách na kandidáce, třeba 35. místo, nebo tam byl jeho kamarád, jo, a tak dále. Já to opravdu mám zmapovaný, že to tak je, to znamená šéfové iniciativ, alternativ, jednak vyzývali k volební účasti, aby ten podvod byl menší, aby nebyl tak vidět. Aby byl legitimnější. A když si
A když si představíte, že 65% lidí nešlo v prvním kole k volbám a v druhém kole tam nešlo 82%. 82% se neúčastnilo druhého kola. Tak jako, když vám řeknu, že okrsek může, jeden volební okrsek může mít třeba, já nevím, 3000 lidí na té vesnici a tak dále, no tak, tak ten člověk tam byl zvolený, tak ten člověk tam byl zvolený. No jedním člověkem. No, zhruba. Nebo sám sebou. Zhruba, no jasně. Svojí rodinou, že jo. Někdo tam došel, byla volná. Takže oni, oni si volili sami sebe. A proto ten podvod je větší. Teď už to je vidět. A nám je úplně jedno, co ústavní soud udělá. Rozumíte tomu? Protože stát jsou občané. Občané jsou základem státu. Rodina je základ státu. Tady páchají genocidu ne na nějakých těch bankovních domech a finančních. Tady páchají na rodinách genocidu, na dětech, v potravinách. Dneska si koupíte dětský pití a je to napuštěný jedama jako, a to tělo to stráví jako, to tělo vlastně je biologická elektrárna, protože co svalama nám hejbají elektrický impulzy, jako když funguje to, jo, protože ten elektrický impuls toho mozku letí a tak dále a ovládají nám ruce. Takže neslyšeli jste, že v tomhle týdnu nějak bylo, že schválili v parlamentu někde něco, to by je právě ošklivý, že právě se nebude moci jako vytahovat nějaký ty staré kauzy. Neslyšel to někdo v parlamentu to schválit? Nevím, ale já jako něco jsem zaslal, jakoby, že ohledně nějakých skartováních a tak dále. Nicméně, když se člověk zamyslí, jo. Že to zabetonovali, no. Ale potom ti to popěšili, jo. Když se člověk zamyslí, tak přijdou myšlenky a mě napadla jedna taková krásná myšlenka. Všechny doklady, které jsou vydané s razítkem města, obce, státu, by měly být vyhlášeny jako kulturní památka. A pak se budou archivovat, protože je to kulturní památka a na základě toho už se nebude ta historie vykloubovat. Už se nebude moc vykloubit, protože když bude učitel ve škole tvrdit, že v 89. se stala revoluce a že tady byla revoluce a tak dále, tak si šikovný žák může dojít do archivu a v tom archivu objeví, že vlastně otcové komunistů dali moc svým vlastním dětem. Pomocí KGB, pomocí propojení s KGB. A pozor, ono tohleto začalo v roce 68. V 68 si Rusové pomocí Varšavské smlouvy řekli, až odsud je to naše. Ten 68. byl vlastně, tam začal prvopočátek, co se bude dít dál. Takže teď se vlastně, a opravdu my se vracíme až k bitvě na Bílý hoře, kdy nás zradila česká šlechta. A stačí, když my zameteme jenom s tou naší šlechtou. My nemusíme jít jako husiti proti všem od moře k moři. To si od nás si to ty Poláci vezmou tak rychle. Slováci po půl roce, kdy jsou na Slovensku volby, který vyhrála levice. Tam vyhrála levice ústavní většinou. Jo, a lidi tam jdou 17. listopadu do ulic. Jdou v Banské Bystrici, v Bratislavě, v Dolním Kubině, kde jsem byl na vojně. Tam jdou lidi 17. listopadu do ulic. A co tam mají? Jako proti čemu? No proti tomu, že zjistili, že i když ta levice vyhraje, takže jsou všichni stejní. Pořád jsou to... Dneska je to buď my, buď vyhrajeme my občané, kterých je tady v tom státě nějakých 10 milionů. A nebo tady vyhrajou vyvolení
který nás... Když se pacifikuje ještě větší pravice, že jo, ODS. Na tom Slovensku, jako nečasí. Ale vy to nepřevzala. Ale ten balíček, ale zase ten balíček je zase podvodný. No je to podvodný. Protože v tom balíčku, součástí toho balíčku je zvýšení o 7% daň milionářů. V kladě toho vlastně mě zaměstnavatel určil cenu, za kterou budu jezdit. A to, že si to tady magistrát vykládal po svým a pisálkové po svým, já se soudím s Bleskem, já se soudím s Lidovými novinama, s magistrátem hlavně města Prahy. A to je tak dále, to je o ničem, ale to, že se se mnou lidi baví, i přesto, co o mně napsali, to je to neskutečné. Že asi cítí, že to je super. No, to zapad pán. Protože kdyby asi 5 kg ročně, nebo 700 ročně. Já to říkám takhle, kdyby to bylo jednodušší, asi by mě to přestalo bavit. Jo, já jsem musel de facto, jak se říká, opravdu padnout na tu držku. Když vám řeknu, že přítelkyně prodala barák, aby mě mohla nějakým způsobem podpořit, a barák, kterým bydlela od narození a její 30... Na toho 28. snad doufám, že se bude něco dít. A já mám jakoby zbalenou tašku a nezbalenou tašku, protože kam jdeš, jo, a teď vysvětluju doma, že tu jsem, a tak si říkám, že nebude, že ty jdeš. Víš co, tak si běž, jo, a já teď nevím, jestli když půjdu domů, tak jestli to bude, jestli má mít kam, nebo nemá mít kam, no tak zkrátka děj se vůle boží. Ale toho 17. A myslíte, že ještě budu potrestat ty věci zpátky? Třeba starý 10 let a díl? Vědomte si, kdo si tady určil promlčitelnost? Bolševice a právnice? Takže to je potřeba zrušit. To je prostě jenom to účelový. Ona je to totiž taková sranda. Já jsem se ještě na to přímo nekoukal, ale už od právníků mám informace o tom, že když se prokáže, že tenhle systém, který tady je od toho roku 89, je tady vlastně v nesouladu. Od začátku. Jo, tak de facto všechny ty věci, které tady byly neoprávněné a de facto nebyly právní moci. To jsou opravdu, ale já to řeknu takhle, není potřeba, a to myslím smrtelně vážně, není potřeba zabírat majetek panu Bakalovi. Důl mu nepatří, ten patří státu. Není potřeba, to není majetek, jako myslím takový, jestli má na kontě 100 milionů, miliard. Takže akorát peníze mi zabrat. Ať si je nechá. Nám stačí jedna věc, ty všechny peníze, které oni mají na kontě, berte to tak, že jsou to bílý koně. Byl bílej kůň, Bakala byl bílej kůň, který dostal ze zahraničí 100 milionů uhlí. Plať toho a ven. Že bílý koně se nemají trachy? Ne, ale ten bílej kůň ty trachy nemá. No dobře, no. On je nemá, takže mu nemáte svým způsobem co sebrat. A i kdybychom sebrali všem, co ty majetky jakoby mají, dostanete 500 milionů. No to bude víc bilionů. 500 milionů. Jo, je to, ten má jako svým způsobem, a to je jedno. A v ten moment, kdy ale vy je zbavíte moci, získáváte 170 miliard. Když je zbavíte 500 milionů, to jsou miliardy. To nedáte dohromady, když Bakalovi, Kellerům seberete majetky. Tak se ani těch 500 milionů nedá. Ale 170 miliard získáte, když zrušíte předražený zakázky. No to taky samozřejmě. Dalších 280 až 300 miliard najdete, když přestanete vyplácet dividendy. To získáte de facto 400 až 450 miliard každý rok. My jsme udělali rozpočet, že jo, kousku? Víte, co je třeba? Nechat jít jenom majetek, které měli do 17. Takže, 17. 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
v momentě, jako, ale to stejně už nedohledáte, berte to tak, že Charous přišel do ČSOB a řekl rovnou, Charous přišel do ČSOB a řekl rovnou, dejte mi 5 miliard a já je nevrátím. Já je nevrátím. Takže když vezmete 5 miliard v roce 91, to jste si, za to jste si koupila celý tenhle ten Václavák kolem dokola třikrát. Takže jste si mohla koupit půlku Vinohradský nebo celou Vinohradskou třídu, celý Václavák a žít jenom z nájmu. V té době to byla taková raketa, že to, že už je to všechno promlčený, to, že to soud a tak dále, ale ten soud to musel někde archivovat, někde to je, kde jakoby ten soud to, nebo něco a tak dále, ty doklady tady stejně jsou, ale to je pitvoření se. To je pitvoření podle vás. Je to ztráta času, protože my budeme potřebovat okamžitě nastartovat zemědělství. To znamená, budeme se okamžitě potřebovat v březnu dávat dotace, no aby se v březnu už dávali třeba dotace zemědělcům, aby mohli zasít. Už to se musí brát takhle dopředu, to znamená to, že v listopadu jim zlomíme, já nevím, že se to zlomí, jako to se nezlomí tak, že přijdeme na Hrad a Klaus ho tam tuď odejde, to bude někdy, bylo by to hezký, ale to bude někdy v únoru, jo. Já nechci, aby dovládli, já tuplem nechci, aby dovládli, ale tohleto bude někdy v únoru, jo. To bude v únoru, protože ta doba běží v těch spirálách, to znamená 17. listopad, 28. únor, vítězný únor, jak se říká, ale ono je to hodně zprofanovaný, ale když si vezmete, že tenkrát vyhrála komunistická strana a dneska to otočíte, že nevyhraje žádná strana, to je bomba. Jo, to bude ten vítězný únor v tom pravém slova smyslu. Někdo řekne 48, do ty 17 a tak dále, říkám, no, ale pro nás, ne pro stranu, ne pro nikom, ne pro žádnou stranu, nic, pro nás, pro lidi. Jako, to jsou, to, takže v momentě, kdy tyhle ty věci... Mám, já jsem dostal. Takže to je potřeba těm lidem říkat. Já si dokážu představit nejvyšší trest, jako já beru jako nejvyšší trest pro Klause, opravdu nejvyšší trest, doživotní odsouzení, doživotně veřejně prospěšným pracem. Přesně tak. Já ho rád budu potkávat, až se tady ty stromy budou předělávat na jablečí. Ale bude důchodce, že jo? To on už je důchodce dneska, že jo? To už nikdo nedůchodce. No moment, když je odsouzený důchodce do kriminálu, tak jako není v kriminálu. My mu, jako když to řeknu takhle, když mu stát jakoby skonfiskuje majetek, nebo ten majetek, který vlastně bude spočítaný z jeho platu, tak prosím, ale protože jste byl vlastně zrádce, tak my vám tamhle v Chánově přidělujeme byt 3+1 na sídlišti a vy tam budete zametat a roubovat stromky v parku se svojí manželkou a lidi budou okolo chodit a podívej se, Aničko, podívej se, to byl náš prezident a protože nás podváděl, podívej se, jak se napravuje. Podívej se. Už to vyjednal, to má jakože odlíte. No tak ať odlíte.
Já myslím, že... Ono, ale to, co se stane tady, a to, co tady odsud se začne jakoby rozšiřovat, to se rozšíří. Já myslím, že největší trest pro ty lidi bude, že nebudou v učebnicích na tom pět moc, než nebudou ty slavní, že bude vlastně, že to bude, že nebude nic. Přesně tak. Ono ho to stejně doběhne. To se najednou začne tak šíhle, hele, je od těhle. Tam už to běží dobře. No, na Islandu teďko... To změnili ústavu, ale politický strany jim tam zůstaly stejně. Nenašli sílu, aby usekli tu chobotnici z těch politických stran, ale skočili... Ale 10% lidí, když už něco chce, tak prostě se tě musí zaobírat a musí se to řešit. Já vím, musí ale... poslouchat a neignorovat. Tak, jo, ne, takže, jako nás, takže tohle všechny. Referendum jim tam taky, myslím, nějak extra nevyšlo, protože nevím. Já vím, ale referendum, aby bylo smysluplný, musí být napsaný tak, jak ta věta, která tam není napsaná, kterou si tam Eda Seibert vyškrt v tom dopisu. Jo, ale ono to je suchý. Ta věta musí znít tak, že v momentě, kdy bude probíhat referendum, tak aby bylo platné, tak se musí vyslovit nad poloviční většina všech oprávněných voličů souhlasně. To znamená ne, že nepřijde, nebo že přijde jenom 50% občanů, nebo 70% občanů přijde a 20 řekne ne, další se zdrželi hlasování, protože nebudou a tak dále. Když se 50% občanů, to znamená nadpoloviční většina, zúčastní toho referenda a souhlasně se vyjádří, protože pak se s tím referendem nedá manipulovat. Já, ale to bys musel nutit lidi. No jistě, že ano. No, samozřejmě v momentě, kdy ta... Jak to, že ne? Ne 50, referendum bude povinný. Pakliže to bude referendum v obci, tak... Takový zásah do svobody, jo. Není, s tím nebude každý souhlasit, že? Velký zásah. Ale v Austrálii jsou volby povinné. Jinak by to jistě, ale v obráceně, musím, jako když chci po lidech povinnost, tak jim ale musím taky dát to právo si vybrat. To znamená, to právo si vybrat je v tom, že ten člověk to referendum bude připomínkovat. To znamená, když by tady bylo referendum, tady bylo jednou referendum o vstupu do Evropské unie. Otázka byla vstoupit, ano, ne. Otázka měla znít, aby bylo férový to referendum. Otázka měla být položená. Máme vstoupit do Evropské unie za těchto vyjednaných podmínek? Nebo nemáme vstoupit za těchto vyjednaných podmínek a máme vyjednat nové? Takhle. A to, že bylo zmanipulovaný, tak proto já nesouhlasím s přímou demokracií, protože přímá demokracie, to je hnutí za přímou demokracii, pan Valach, ten má na tom postavený všechno a dává nám polovičku ústavy a dává nám pouze tu přímou volbu. Jenomže ty otázky jsou vždycky zmanipulovatelné a budou vždycky vždycky postavit tak velice fikaně, že to bude vypadat jako úplně jasný a nezmanipulovaný. Ale v tom případě tam sedí člověk, který tam nemá co dělat, protože nemá morální hodnoty. Ale to už je pak trochu pozdě. Není to pozdě. Prostě to tam bude možná sedět vždycky, jak to chceš vyloučit, že se tam nevyslaví člověk, který nemá morální hodnoty. Tak, že ho za prvý si zvolím sám. To znamená, sám řeknu toho a zvolím toho souseda, sám si toho souseda hlídá. Já vím, že ne, proto to tady dělám. Skutečná demokracie nebyla nikdy na světě. Nebyla. Ne. No samozřejmě, že, ale samozřejmě, že v Japonsku. Slyšel jsem, že byla i v Libii. Tam to nevyšlo. Nevyšlo. Fantastický dokument, fantastickou diskuzi, nebo se chtěla ti trochu vzdělávat. Říkám ti, že v Japonsku je, že to tak funguje. A teprve teď pokuši mě
se dostali docela do vážných problémů, protože se to tam začalo hejbat. Bylo to všechno založené na důvěře a tím, že tam falšovali skutečně ty zprávy. Ale skutečná demokracie není založená na důvěře. Tak mi neříkej, to si tě, není založená na důvěře. Založená na důvěře. A morálce. Někoho, komu důvěře. A morálce. No samozřejmě. Ty lidi neměli morálku, to znamená, nebyla tam skutečná demokracie. Ona byla, celou dobu byla. Vybírají se lidi, kterým důvěřujou, kterým kdo si je vybírá? Občané. Úplně normální občané. Jak tam jim probíhají volby? Třeba tak, že v obci XY řeknou tady ten, kdo je schopnej a on je ochoten to dělat a převezme určitou pozici, třeba starosty. Takhle vlastně si volejí lidi do všech úřadů a do všech institucí. Člověk, který se postaví a řekne... Tam sociální systém, tam bylo všechno na důvěře. Člověk, který se postaví a řekne... já se té funkce chopím, je... Úplně něco jiného. Oni si vyberou někoho, oni si vyberou určitý lidi. Podle toho, jestli jim důvěřujou, jestli mají morální hodnoty a oni potom říkají, jestli ano, cítím se na to, necítím se na to. A když není ty okamžitá odvolatelnost například, to je taky projev skutečné demokracie. Prostě ho vyberou a když nedělá ten svůj job dobře, to svůj práci, ten svůj úřad dobře, tak ho prostě okamžitě odvolají a vybírá se někdo jiný. Takhle to běželo celou dobu druhé světové války. Takovýhle systém a princip tam vybudovali. Kdyby jsi si přečetla 17 myšlenek skutečné demokracie, tak bys mi tady neříkala, že ta funguje na Japonsku, protože je to blábol. Prostě fungovalo, není to blábol. Úrovně možná, jo, ale v té vysoké politice to ale na těch stránkách nemá to úplně. Četla jste 17 myšlenek skutečné demokracie? Do pana Zeleného, který je americký volební zákon, tak to by úplně rozseknal. Přineste mi ten volební zákon a já vám ho rozeberu, že tam není skutečná demokracie. Přineste, no tak to ale fungovalo, že lidi byli morální, jak se třeba pomáhali při... No. Tady nebyli lidi morální, když si pomáhali při povodních 70. letech. Víte o tom, že Češi poslali do té Fukušimy daleko víc peněz na počet obyvatel, než tam poslala Amerika, co mi to budete povídat? Jde o peníze, jde o ty lidi. Jde o pomoc. Tady po původním vyslovený hyenismus, říkejte, že lidi pomáhají. Študáci a mladí lidi tvrdili, že nemůžou, nikdo z nich nešel pomoc. Někdo pomáhá. My jsme byli vytopeni úplně totálně, my jsme přišli o všechno. Pomáhali lidi, kteří přesně vojáci, civilisti, ženský, tam šli z domácnosti s malýma dětma pomáhat. A třeba šéf lidí, co nám jako zbylo něco, tak nám vypral všechno zbylý prádlo. Když nemáte morální lidi ve vedení, který není schopný použít armádu k tomu, aby armáda pomohla při povodních a nasadit armádu, tak je to těžký. Každé krajské město mělo posádku, mělo ženy jiný útvar. A ten byl přichystaný k tomu, když byly nějaké povodně nebo jakýkoliv katastrofy, tak zasahovali hned. Ostrý poplach a jeli. Je někdo ještě ochotný mi podpořit Táňu Fischerovou na prezident? Na prezident, oni už mi někdo podepisoval, když jste přišel. Chcete někdo ještě podepsat Táňu Fischerovou? Já to dobře tři dny. Ne, já se jenom ptám, jestli náhodou. Ne. Pořádku, já si jenom ptám. Kašpary, jsme jim sežrali už v 80. 9. a v 90. Kam se všichni obrátili? Dneska se vám smějou ze svých 50.
60 milionových těch baráků s bazénama, s volitryskama. Já už Kaspery nemůžu ani vidět. Já doufám, že už to nebude. No, to už jim nesežeru ani jednou. To stačilo. A podívejte se, kam jsme to nepočítali. Dík, ale to je jasný, jako svým způsobem dneska jako co, takže každý, kdo si tady teď stoupne, jo, a řekne tak a volte mě, tak ho budeme volit jako prezidenta. Mluvíte o kandidátovi, který vlastně, to je kandidát na kandidáta. Já konstatuju, že lidi někoho zvolí. Že někoho zvolí právě. A my to zase napadneme u ústavního soudu. Aby byl trochu lepší. Přesíme na poměrky, pořád chodíme k soudu naprosto bezvýsledně, protože tady proč si chcete vybírat menší zlo? Já už nechci žádný zlo. Nechci žádný zlo. Jenom, že to říkáte, tady je napsáno nevolme už menší zlo, volme dobro. Jsme na hra zase srdcem a to jsou přesně myšlenky, ale co zastáváte? Volme na hra zase srdcem, jo, takže takhle. To jsou jenom řeči, slova. Já vím, ale chybějí mi tam Fischer vám nic neříká. No Fischer, jako myslíte ten, co tam kandiduje? No samozřejmě. A to snad není její příbuzný, nebo to jako má s tím něco společného, že má stejný jméno? To je jeden klán. Tak může, jako jméno Nováků je taky hodně, že jo? No, no tak. Já lidem, kteří byli v kartě od určitý doby, samozřejmě, nedůvěřuji. Podvodníci normálně. Takže ani tu Rukovskali tady normálně dostávali, no, když to golbu dostávali tomu, to, že ať jdou lidi podporovat komunistickou figurku, tak od té doby jako s tím člověkem nemám o čem se bavit ani. Ani o čem se bavit, protože to je morálka do určitý doby a pak je to, pojďte ke mně. Víte, co vám řeknu? V televizi uvidíte člověka, který jim není nebezpečný. To jsou lidi, který můžete vidět v televizi. Můžete tam vidět Babiše, Bakalu, paní Fischerovou, můžete tam vidět paní Procházkovou. Ale Babiš to už je vidět z obličeje, že je to hrozný člověk. Každý, kdo se objevuje v televizi, tím není nebezpečný. Není. Tak si udělejte takovou šablonu, abyste na ty lidi mohla koukat skrze toho, jestli je hodíte v televizi. Protože ten, kdo tam je, To bude ale až potom 17. listopadu. Jestli vůbec. Jo, jestli vůbec, jako já v to nedoufám. Já jenom doufám v to, že si od nás, že tam pošlou nějakýho člověka, který si oficiálně od nás převezme těhle z těch 5 dokladů, listin, jo, s tím, že je budeme informovat o tom, že napadneme i prezidentský volby jako neplatný. Protože prezident by se měl volit, úplně v klidu si umím představit, že prezidenta si zvolím stejně, jako když je pořad Československo hledá superstar. S tím, že začátek bude ale jiný. Každý občan, který má právo volit, dostane obálku, kam napíše, obálku s číslem, kam napíše svýho kandidáta na prezidenta. Svýho. To je jedno. I kdybych byl, kolik je superstar, když začíná superstar? 35 tisíc lidí minimálně. Proč myslíte? Proč myslíte? Že by se zvolil někdo, já nevím, někdo jenom z nějakého svého souseda třeba. A říkal, má na to právo, když ho znám. Proč si mám volit Fischera, který ho neznám? Fischerovou, o který mám pochybnosti, který ona mi ani není schopná vyvrátit, když jí pošlu mail a tak dále. To samý paní Procházková jenom píše na Facebooku o tom, aby jsme jí podpořili na kandidaturu do Senátu a tak dále. A pak veškerý hlasy, který člověk by jí dal, tak je ochotná vrozit komunistovi do kstánu a říct radši jemu. No tak, jako to bych se... Ale v ten moment... To musíš měřit vejš, kamaráde. A ne na komunisty, ale... Proč myslíte? Už tam je Filip Jovanovský, já tam bych nevím. A proč si myslíte? Jako teďko jí zvolili jako no, co? Protože tam jako kandidát. No ne, oni jsou, to byl Dolejš a Filip Jová. No. A takže vlastně on podporovala, aby šli volit Dolejše.
Matouček taky volal, aby volili do Lejše, ale ODSáci tam naverbovali všechny možní lidi a nakonec to vyhrála Filipiová ODS, že jo? A teď tam máme ODS, je to vašta ODS. Jak dlouho? No nevím, no. Byla radši, aby tam byl ten Dolejš, protože by dělal víc pro lidi. Pan Dolejš, to je ten vlasatej takovej, z těch komunistů, že jo? No, tak když s ním točili, ten pořad o tom, jak měl dostat ten milion, aby nehlasoval a tak dále, co řek? Měl zvednout telefon a zavolat policajty. To měl udělat. To by udělal morální člověk. A ne svině, která je převlečená za morálku a tamhle někde sedí. Jako takovýhle lidi přeci. A kdo to z nich udělá? A co se týče ekonomie, tak on mele jenom ty kapitalistický bláboli, hele. Jo? Takže v momentě, kdy si zjistíte, že vlastně volby prezidenta můžou probíhat tímhletím způsobem, že budete koukat na volbu prezidenta, jako když dneska koukáte na prostřeno. No co? No co? Tak tam uvidíte každý týden 30 kandidátů a okamžitě si z toho vyberete hlasováním toho, který postoupí dál. Na základě čeho a tak dále. Co tam ten člověk řekne, jakým způsobem vystoupí. Mě teda takový špatný názor. Mě kdyby ty strany nebyly skorumpovaný, jo, kdyby to opravdu bylo čestné, tak mě by ani nevadilo, samozřejmě, mě by ani nevadilo, že by za mě někdo to vybral, toho kandidáta. Ale protože vím, že tady už to nepředvedli za těch 23 let, tak prostě jsem řekla, že už je konec a že už to nemůžu podporovat. Oni to ale nepředvedli ani za těch 40 let. To taky ne, samozřejmě, to taky ne. A předtím taky ne. To znamená, politické strany jsou tady pouhých 150 let. V tom vývoji té demokracie jsou tady politické strany 150 let. Teď už to předvedli do maxima. V Americe už to tam mají daný, tam jsou dvě a každá chvilku tahá pilku a lidi tam bydlejí v karavanech, mají tam exekuce, na všechno spí v autě, aby mohl vůbec dojet do práce, tak spí v autě, vymění barák za auto. To samý už se děje tady. Taky ahoj, čau. Jo, je to tak. Tak já jsem taky říkala, že už jsem si skoncovala s těma stranama, protože předvedli, že to jako neumí, takže není konec. No, ale kdyby byli opravdu čestní, tak pro mě by to bylo, že se za mě někdo stará, ale vidím, že to není možný. Nejlíp se člověk stará sám. Jo, jako když máte, a to je přesně ono, tady někdo mluvil o nějakém znárodňování. Blbost! Když najedete na způsob pana Bati, to znamená já majitel, ty pracovník a spolumajitel, jsme úplně v jiném partnerském poměru. Ty máš zájem, aby si pracoval, aby si dostal víc a měl lepší podíl, a když ty máš větší podíl, já mám taky větší podíl. My jsme položili, Babišovi jsme položili otázku, Miloš Cachnu ji položil. Pane Babiš, jste připravený na to, že vezmete půlku svého majetku, rozdělíte si ten majetek, co máte, na půl, vezmete si půlku svého majetku, tu si necháte, a tu druhou půlku rozdělíte svým všem zaměstnancům stejným dílem? Tak dalece jsem ještě nepřemýšlel. Protože neměl by 2 miliardy, měl by miliardu? Hráli by se mu ty monopoly s náma hůř? Hráli by se s náma hůř? Teď i doma, když hrajeme ty dostihy a sázky, tak se dostanu do stádia, když mi to jde, že odpouštím ty dluhy. Hele, a obě to ještě jedno, a holka, co ti padlo, a proběhni to a tak dále. Teď oni s náma dělají to samý. Za chvilku to přijde, Řecku odpouštěj dluhy, úroky, dluhy. Je otázka času, kdy my všichni to už s nima přestaneme hrát, už to s nima nechceme hrát. Čím dřív lidi poznají, že to nechceme hrát a že to jsme schopni zastavit, jako no co? Armáda bude zásobovat potravinama, krámy, protože na to ta armáda se dá povolat, dá se toho využít.
můžeme se zastavit na 3 měsíce. 3 měsíce nemusíte chodit do práce, než vyjíme sklady. Nepojede elektrika, no tak ježišmarja, bydlíme v Praze, tak budeme chodit pěšky. I na ten jižňák se dá dojít pěšky. Já jsem tam vyprovázel holku, když mi bylo 18, 19 let, tak jsem šel z jižňáku po magistrátu. A já jsem chodila pěšky z Pankráce, no? Od Panorámy hotelu do Karlína, někdy taxíkem a někdy takhle, někdy pěšky. A člověk se projde, no tak ježiši, no, pojede na kole. Hodinka, byla jsem doma. No, vytáhneme ty kola, co máme doma, nafoukneme. Jo, ale jako to je i o tom, že dopravní podniky patří státu. Taky no, jasný no. Takže dopravní podnik, takže jízda bude v tu chvíli třeba za 50 halířů, nebo na občanku, cokoliv. Jako stát, berte to tak, že jsme připravení na to, že stát převezme dluhy svých občanů. Všecky, hypotéky a tak dále. A ta banda downerů, co tady bydlí v těch hotelech, tak ten to dáš taky za 50 halířů, ten bych to dal za 50 korun. To víš, že jo, ať to zaplatej. Protože to bude pro nás normálně, na občanku. Oni budou tak, no. Totiž nejhorší je, že všichni by chtěli věšet. V momentě, kdy jim člověk řekne, že se nebudou věšet, ale že budou roubovat stromky a zametat chodníky a tak dále. Ale peníze by si jim vzít mohli. No tak. A majetky, to jo, věšet bych nemusela. Peníze, těch je 38krát peněz na všech kontech je 38krát víc, než je hodnota celý země koule. Takže představte si 38 cisteren, které jsou nabumbovaný penězma, který je oni si můžou koupit tu země kouli 38krát, protože dám příklad, Česká republika má hodnotu 100 bilionů bilionů, tak oni tam toho mají 38krát víc. To už začalo v Americe v 63. Ta tisk těch peněz na ty účty nad hodnotu, která není spojená. My je vykouříme jednou věcí. Česká národní banka půjčuje na 0,3%. Všechno ostatní, kdo půjčujou a berou si od banky peníze a půjčujou to nám. To znamená, Raiffeisen banka přijde do České národní banky, protože půjčí si za 0,3. A půjčí si za 0,3. Okamžitě vám to hodí za 15. Home credit vám to hodí i za 20. To znamená, vy je odříznete jednou jedinou věcí. Jednou jedinou, že zkrátka úrok bude stanovovat Česká národní banka. Tečka. Každý, kdo půjčí nad úrok České národní banky, pacháte zličin. To jsme si vzali od Židů. To je to, co jsem nesmí říkat. To jsme si vzali od něj. A i od muslimů, protože i muslimové to mají. Představte si, že muslim vám neprodá byt, který tady třeba koupil, když zjistí, že ho budete brát na hypotéku. Neprodá vám ho, protože řekne, že by se vlastně vystavil spolupachatelství trestního, neprodá. To je zase čestný, že? No jasně no, ale jim to zakazuje vlastně ta víra, Židům to mezi sebou taky někdo zakazuje a my jsme si to od nich vzali. A to je přesně to, že pak ty lidi nemůžou přijít na jméno, jestli jsem komunista nebo tohle, ale nechci znárodňovat. Protože když si představíte, že někdo má 5 kamionů a další kamarád má dalších 5 a má k tomu ještě mix a tak dále. A najednou vy založíte státní podnik, který se bude jmenovat Tramsgas, nebo já nevím, nebo Transfer a cokoliv. Nebo už to nebude potřeba to znárodňování. No ne, no tak on tam přijde s tím kamionem a řekne, tak tož já jsem tady s tím kamionem. Bude mu ten podnik platit servis, bude mu platit plat a bude mít za ten kamion
3% podniků. Bude chodit do práce, bude mít sociálku, zdravotní, nemocenskou, bude mít auto. V servisu zaplacený, bude mít placený všechno, co bude muset mít. Proč by tam nešel? Myslíte si, že bude jezdit pod tamhle s tím Angličanem nebo Turkem, který ho pošle tamhle a s ním to nebude zajímat a tak dále? Nebo autobusy, to všechno. Ty lidi ne vrátěj, ale daj ku prospěchu. To je něco jiného, to neznárodňuju, ale ty lidi mi to daj ku prospěchu. A nebo že ty třeba pracují v tiskárně, takže tam budou mít podniky, to neznám. No jistě. No takhle jako. No jistě. No jistě. Já se teda loučím. Já musím koupit domů knedlík. Papá, mějte se moc hezky. Naschle. Tak tu jsem nasrala, pěkně odešel, odbor nás taky odešel. Jako tak jsme to vytřídili, toho trna odbor. Určitě. Dobře. Tak jo, s tím, že nás je to bude auto? Bude auto, nebo nebude? To bude. Ale se snad, tam budou zase, jo? To je tam všechno. Budeme snad mít i hymnu. Všechno. A přijde i kouzelník. Tak a je to. A možná přijde i kouzelník. Tak pozvěte Táňu Fischerovou, pozvěte, ať přijde. Ať přijde? Táňa Fischerová, ať možná bude, že jo, to já nevím. Ale k nám tady. Jo, odbítám nechtě. Ale chtěl. Kdyby se přidala k nám. Ono tady má výsad v neděli. Jo? My taky. Teď je tady Valach. Teď je tady Valach. Ona tady bude teď v neděli. No. V neděli tady Táňa, v 10. Hnutí za přímou demokracii. 10, na svátek, ano. Dokonce jsem si někde přečet. No právě. Jenom přímá demokracie je ta skutečná. Je to skutečnou demokracií. Ty to tady děláš. Ty mu vládají. Já jsem mu napsal, že skutečná demokracie má v sobě zapracovány prvky přímé demokracie. A ještě jako nadstavbu k tomu máme morálku, slušnost a tak dále. Etický kodex, já máš to tak. Takže vlastně mě tam vyškrtli a už tam nejsem ani v kapřáteli. Takže pro mě pracujte. Mě nějak nikde nechtěj. Vyškrtli? No. Dneska pojedu s tebou metrem. Dneska jsem tu pěšky. To už se tréme. Cože? 17, 18, 19. Všechny tři dny. A 19. Parádko, všechno v hodnosti nebo na všechny. Kdo má 8 milionů? Co je tam napsané? Ne, tady na hodnosti. Tak odmávím dojmy tři zájem. Jdeme kolem a kolem Johanku. Strejda. Aha. Tak to už je. My to děláme všechny tři dny, 17, 18 i 19. No hlavní já nevím, no já mám za to, že hlavní bude asi ten 17, protože to tady budou asi všichni, co tak jako se do té Prahy přijedou podívat. 18, jestli se nám podaří u té České televize něco, aby bylo řečeno v České televizi, aby ty lidi přišli 18. a 19. My jedeme všechny tři dny. Pro nás je každý den vlastně jako kdyby byl poslední. Já už tak žiju poslední dva roky takhle žiju. Jako kdyby každý den byl můj poslední. Uděláme všechno, co se bude moc dělat. Máme nahlášený pochody, na každý den je nahlášený pochod. Ani ne jeden, ale víc. Takže jako pro nás jako já mám za to, že klíčovej asi bude ten 17. Pak bude 18. nevím kolik lidí. Každý den je klíčovej. Ale každý den bych řekl, že každý den je klíčovej k tomu, aby ty lidi o tom věděli, slyšeli a tak. Takže tady budeme tři dny. Jako je to od rána od 10, až uvidíš. Thank you.